Čau lidi! Dneska natáčíme Roblox Rivals, jak jsem to řekl na YouTube, jo? Takže jdeme hrát Rivals. Běž hrát ty první. Co? Běž hrát ty první. Jo. Natáčím video. Já? OK. Tak Jo. jdeme. Natáčej ty. Ahojte lidi. No. Takže ahojte lidi. Dneska tady jsem s svým kamarádem Míšou. Zdrav. No a my dneska budeme hrát No, my dneska budeme hrát. 2v2. Budeme 2v2, počkej, já si to dám tak. Už jsem ti to poslal. A jdeme hrát. A naučím kamaráda hrát Asustkou. To asi spoustu to je. No to je základní zadání. Skoro lepší než ty. Co? Jo, skoro lepší než ty, kámo. Skoro o kousíček. No skoro. No, čau lidi. Jsem chtěl taky natáčet video, ale protože jsem vypnul celé to, tak zase pozdravíme. Tak čau lidi. No A dneska budeme hrát 2v2 v Rivals. to. Počkej, pojďme na svůj. Počkej. No, to Já vím. No a dneska bude se mnou hrát 2v2 No. a jdeme hrát. My vždycky hrajeme s Míšou na areně. Jo, tak. Je to naše nejoblíbenější mapa. Kámo, počkej. Ale vyhrála úplně nějaká jiná mapa, sakra lidi. Nevadí, já jsem dobrý zase. Ale já na téhle mapě taky umím hrát, byla to moje dříve nejoblíbenější. Kámo, oba dva jsme spadli. No, zabili tě. To bylo těžký. To je těžký. A už mají autoshop. No ne, tak ne asi, kam. Yes, lidi, to bylo strašně lehký. Je vůbec to se seká. Prostě když natáčím. Kamo. Tam vidíte, že jsou to vůbec mají autošky lidi? Vidíš, co autošky? No, teď ještě budu. Lidi, až budu mít 3 body, tak vezmu Asus Rifle. Takže si někdo v průtáku, napište do komentů. Co budeš říkat? Neboj, já jdu nahoru, neboj. Sakra. No nic. Co to jsem? A teď... Sakra. Sakra, pojď. Kde? Ten jumpek. Já byl ten nůkam. OK, beru Asus Rifle. A byl sniperku, mě to nezajímá. Ta buba... Jo. Ta buba... Lidi, to musíme celý otočit. Uvidíte, jak jsme dobří. Kamo, ještě jsme na světu. Tam, vidíte, jak jsem... Takže dobře, jdeme za sniperkou, lidi. Takže lidi musíme jít za sniperkou, protože to jsou autoshotový nubové. Kamo, jsem skoro dál, já jsem vrstý. Tam, ty idiot, kamo. Dokážeme video, kamo. Takže lidi, my neprohráme nikdy, takže to vyhráme. To je těžký. Máš svoj si.
Ne, sakra. Nevadí, nevadí. Vyhráli, no. Hm. Ještě čičí. Vole. Kámo. Člověk by si koupil tomu, kámo. A tak. Kámo, já si končíme, protože já jsem jim čekal úplně mohu. Já ani nevím, co. Tak. Natočíme zítra, nebo nevíme. Prostě natočíme někdy. Natočíme ještě ze Steel Brain, video, ne? Jo, ještě jo. Ještě na Steel video. Dejte odběr. Tady. No, dejte mu odběr. Dejte nám odběr, prosím. Já mám 0 odběratelů. A tak ahoj.